Takže ahoj lidi, vítám vás u informačního videa. Hodně se se mnou potkáváte, chcete pořád fotku a proto jsem založil stránku na Techboardu. Takže když se se mnou vyfotíte a nahrajete to na Facebook, na Instagram nebo na Twitter a dáte tam hashtag Potkej Honzu, tak to uvidíte. S ostatníma fanouškama, co se se mnou fotili. Odkaz na stránku hashtag Potkej Honzu máte v popisu videa a na mém kanálu Honza Týmeš na úvodce. Mám založený nový profil na Ask FM, takže mi tam posílejte otázky a pak můžeme natočit Ask video. Až překonáme 100 odběratelů, tak mám pro vás speciální video a já věřím, že to dáte. Takže mám Facebook, Instagram a Twitter, máte to v popisu videa, tady máte můj kanál nahoře, odebírejte a tady mám speciální díl se Sádrou. Mm-hmm.